Kateřina Kůsová ve Fyzikálním ústavu Akademie věd se specializuje na výzkum pevných látek a nanomateriálů. Průlomový objev se jí podařil ve studiu křemíkových nanokrystalů. Křemík v objemové formě, jakožto velký krystal, v podstatě vůbec nesvítí, což je něco, co je běžně v učebnicích pevných látek, že křemík prostě je materiál, který nesvítí a nelze ho použít pro aplikace související se svícením. Ale právě pokud se připraví ve formě nanokrystalu, je to způsob, jak se dostat u křemíku ke svícení. U nás šlo spíš o to ukázat, že jako je vůbec možné, aby ten křemík dobře svítil. Takže je tady i nějaká psychologická hranice, kterou jako je důležité překonat. Už dříve sice bylo zjištěno, že chování křemíku se změní, pokud se připraví v malých nanočásticích. Kůsové se ale podařilo prokázat, že lze vyrobit křemíkové nanokrystaly s takzvaným přímým zakázaným pásem. A ty velmi dobře emitují světlo. Když vezmeme křemíkové nanokrystaly a jako povrchovou vrstvu na ty křemíkové nanokrystaly použijeme metylové skupiny, což jsou skupiny CH3, tak dojde k tomu, že to křemíkové jádro se natáhne a právě vliv té nanovelikosti a toho natažení vede k tomu, že vznikne přímý zakázaný pás. Já tady mám normální průmyslově připravený křemíkový wafer, což je materiál, který špatně svítí, což si můžeme ověřit, když dáme ten wafer pod laser a vlastně žádnou luminescenci, která by z toho vzorku vycházela, nevidíme. V 90. letech minulého století se přišlo na to, že v nanokrystalické formě křemík svítí o něco lépe a to zase můžeme tady jako ukázat, že pod laserem z těch nanokrystalků křemíku vychází oranžová luminescence. My jsme vlastně začali tady jako s těmi nanokrystaly, které svítí oranžově a pokusili jsme se připravit vzorek, který svítí o něco lépe tím, že to rozmícháme v nějakém rozpouštědle. Když by se přímo ty nanokrystaly seškrábaly tady z toho vzorečku a dali se do rozpouštědla, tak dostaneme něco, co vypadá takto, takový jako kalný vzorek, který pořád svítí oranžově pod laserem. A nám se povedlo z takovéhoto vzorku připravit vzoreček, který vypadá takto. Je to čirý vzorek, což je pro nás důležité a dá se změřit, že jako to svícení je řádově ještě mnohem lepší než v případě tady těch vzorečků, co svítí oranžově. Tady vidíte křemíkové nanokrystaly, které svítí žlutě. Tyto křemíkové nanokrystaly mají přímý zakázaný pás. Objev křemíkové struktury s přímým zakázaným pásem je výsledkem světového významu. Luminescenční vlastnosti křemíku se přitom ve Fyzikálním ústavu studují už přes 20 let. Vidíme, že ten náš výzkum jde správným směrem, že nejsme v podstatě na nějaké slepé koleji, která by neměla, řekněme, jak z hlediska základního výzkumu, tak z hlediska aplikací žádné uplatnění. Ty naše výsledky, konkrétně výsledky Katky, opravdu jsou světově ojedinělé a doufáme, že další laboratoře, které se podobnou tematikou zabývají, nás budou následovat a že skutečně bude moct dojít k tomu, že svítící křemíkové nanočástice naleznou uplatnění i v praktických otázkách, třeba v biologickém lékařském výzkumu, že se mohou používat jako luminescenční značky jednotlivých molekul nebo nosičů léčiva v krevním řečišti. Další využití je v optoelektronice. Pokud se podaří vyrobit křemík ve formě, která účinně svítí, v budoucnosti by to mohlo vést až k nahrazení elektrického přenášení informací v počítačích přenosem optickým. V rámci projektu se nám podařilo se nějakým způsobem dostat ze vzorečku, který vypadá takovýmto způsobem, ke vzorečku, který je mnohem hezčí a více čirý. A v budoucnosti bychom se chtěli dostat až k materiálu, který laseruje podobně jako laserové barvivo. Kdyby se nám to podařilo, tak by se dal udělat křemíkový laser samozřejmě, což je něco, o čem se uvažuje, že by to šlo zkombinovat s mikroelektronickými obvody a tím pádem by se část informace, která se momentálně v těchto obvodech přenáší elektřinou, mohla přenášet světlem. Nějaká meta, ke které bychom se chtěli dostat, je to, aby jsme měli křemíkové nanokrystaly, které laserují. Běžně, když budíte nějakou luminescenci, tak to svítí do všech stran, kdežto když se tam objeví to laserování, tak ty fotony svítí všechny jako kdyby jedním směrem a právě proto z laseru vychází ten proužek. Ale ještě k tomu asi povede relativně dlouhá cesta, protože musíme pracovat na tom, aby jsme měli těch nanokrystalů dostatečné množství.